vám si sedneme, dneska máte možnost si vybrat, zůžka budete mít svoje, a dneska si můžete. To je namířený tamhle, nebojte se. Nebo si, jestli chcete zamávat, tak já to na vás namířím. Měla mi takovou skleničku se šampaňským a zatukáče a nějak dávky máznou, tak je mě první, že bych se to měla někam. Tak já vás tady chci moc pozdravit, dobrý den. Jsem moc ráda, že se nás tady sešlo tolik, že nás bude hodně, bude veselější. Jsem moc ráda, že vidím všechny prvňáčky tady, tak jak jsme s nimi počítali, tak jak jsme se na ně těšili. Zamávejte prvňáčce, vím, kde vás mám. Tak pan učitel na informatiku, je to pan Jiří Ondra. Tak, děti, a já jsem zvědavá. Kdo si pamatuje, jaký ten skřížek se těší? Radáš. Celá nová. Podmájka. Úplně nová a krásná. Tak na ní musíme. Matěj, věděl bys? Na to pílíš. Na co? Na tam ten les. Na povlíčka jsme si hráli výborně. A na červenou jsme byli. Správně, v lese jsme byli, ano. Třeba to měl daleko, to byl nemocný někdy, viď? Tak my se teď trošku představíme. Ano. My... A mám ráda děti. A ty máš ráda děti, no to se tady všichni. Kdo je hotový, tak si prohlídne dárečky, které má před sebou. Už trošku jednou použité, ale vám určitě se s nimi bude pracovat dobře. Máte tam modelínu, máte tam sešit na lušky a pak tam máte takový tajný kobereček. A ten kobereček takhle ukážeme i rodičům. Na co máte, že se s ním nemáte drbat nebo mít nebo něco. Ano. Jenom mi nechce na lavě ani dorazit. Ano, za to všechny jsme věděli, kde kdo se jí. Ano.